Ahoj, já jsem Jevesax a dneska koukneme na další video z Dead by Daylight. A se mnou tu je dneska Astík. Nazdar lidičky. A my se hned koukneme na první umírání a věšení Astíka na hák. Jo, to ti chci vidět, to víš. Budeš mrtvý za 5 minut. No, to možná rychlejc. No, tak ale za tebe nejdřív obětuju jako svého obětního beránka. Já to tě chci vidět. Tak dej rady. Jo, vidíš, mu na tady. Jedem, já teď mám hezky... Aha, nejedem, ještě čekáme na někoho, než se připojí. Jedem. Teď jedem, perfektní. Ne, hili. No jo. Tak kde máme ten hůk? Tam ho někdo opravuje, tak já si vezmu tenhle ten, no. Oh. Mám ho někde poblíž, já ho mám přímo u sebe. Já ho mám nebezpečně blízko u sebe. Tak to nejde, když není vidět. To je ocas! Chcípni. Tam odlákil někam daleko. Teď jsem ocas já. Jsem si přeskočil na špatnou stranu. Počkej, co to je za perky? Co to tam svítí dole? Ne, on má Aja... Co to je? Iron Gripe? Nebo co to je? Jo, on má Iron Grip asi. Aha, já jdu dolů. Rychle, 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 rychle. Tu jsi! Ne! A dík, to, ne. Nějak ti to nevyšlo, kamaráde. Já to jsem to měl plný a já jsem nespadnul. On mě kempí. Kempí tam, jo? Mhm. A nevím, přibyly mi nějaký dva perky a nevím, co to je zač. Nekempí. Furt slyším srdce. Jo, ale venku. A jdeš pro mě teda, aspoň? Nevím kudy, ale jdu. Musíš po schodech dolů. To mi došlo. Hlavně nesprintuj, nesprintuj. Jinak uvidí, kam jsme šli. Pojď nahoru. Kulec. Jde po někom jiném, to je dobrý nad tím. A to je to daleko. Chcem najít nějakýho motoráka, ale tady je další. Motoráka, tyjo. Stavíš vlak nebo co? Dám hlídal na hůk. Daleko. Blízko docela mě, a já ji tam asi půjdu vysvojit, ale... Na soupe na druhé straně. Vůbec se mi nelíbí to zabedněné okno tamhle za mnou. A co s ním, aspoň přes něj nejsi vidět? No, ono je zabedněný, takže přes něj jsem vidět, ale nemůžu s ním utíct. Sakra, já jsem si teď vybouchl generátor. To.
To vy tomu dáváte na prdel. No, to teda. Tenhle jde dolů, zachraň tam tu, jak se vidíš tu, jak se plazí? Jo. Tak k ní běž a ohýluj, já zde musím spravit generátor, když už jsem tady. Ne, to bude. Počkej, já jde k tobě, jde k tý, co se tam plazí, nechoď k ní. A teď by mohl odejít. Jejda, on mu dal instasmrt. No. Memento mori, myslím, že se to jmenuje. On mu dal instantní smrt. Že ho nemusí věšet na hák. Zajímavý. To ještě neviděl. Na mě to jednou provedlo a není to nic pěknýho. V jedný hře se mi to stalo a nevypadá to pěkně z tvýho pohledu. Ty už si umí nebo ne? Jo, já ji healuju. Dobrý. Ty jsem ho zahlíd, tak. Jdem k vám, to vypadalo. Vím. Já ho vidím. Já jsem u toho generátoru, který ho byl, on mě neviděl, já jsem se schoval za něj. Taky dobrý. Když ty tam operuješ, tak já jdu od tebe a jdu zničit tady tenhle hůk. Okay. Teď to máme trošku jistější. To je pako. Oni dvakrát oběhnu, já jsem to generátoru, ne, tak si ho vůbec nevšim. Ale no tak, vážně, vážně. On mě viděl ten zmetek chuligánská. No a já jdu na hák přímo a mám insta. Tak se jdem podívat na tebe, co jsi vymyslel. Mě zrovna FPSka, nic nevidím. Memento mori se to jmenuje. Aha. Taky dobrý. OK. No. Bejt s tebou, tak bych zmizel. Protože on tě viděl podle mě, jenom tě tam nechal, protože měl jí. Pěkně se ti zaseká. Hlídá si je tam. Kašli na něj, běž se schovat někam, tu nevysvobodíš jako. Nemáš baterku, nemáš nic, či? Je za tebou! Je u toho generátoru. Já vím, ale vidím. No nedostaneš, protože on čeká, až tam vběhneš a tou motorovkou tě sežeže až na zem. Doufej, že někde blízko je hedge. The end. Plase pryč. To je jediná šance v tuhle chvíli najít hatch. Koho? Už nic.
ten poklop takový otvírací. To jo. Tak tohle úplně nedopadlo podle mých představ. O, to jsem si to zkazil. No jasně, já jsem to zkazil. Akorát tady v týře jsem vždycky v háji, když se hraje jakože v tom městě, to vůbec nejde. Městě? No, je to kam, ale je tam hromada baráků, ta vesnička, to má být, já nevím, při městí. Teď si vůbec nevybavuju, co myslíš? No zajímavá mapa taková, hodně baráků. Jo, tuhle vesničku ty si myslel. Já tě nevím, jestli je to ona, tak jdem na to, třeba teď bude lepší. Hele, já tady mám hned u sebe bednu. Tamhle vidím, já tam vidím policejní blikačky hned. Já jsem se objevil někde ve druhém patře. To je ta halloweenská mapa, jak přidali na Halloween toho novýho zabijáka a to. Jo. A tady bude ten generátor asi ve sklepě. A vůbec se mi nelíbí ten hák, který tady je. Ne, tak to bude nějaký prázdný. A jsme zase jenom tři, že jo? Aha. Nevidím, kámo. Tohle se mi nelíbí, tohle mapa. Nelíbí se mi ten hák. A nelíbí se mi to, že je u mě. A zase tenhle zvonkovej. A nelíbí se mi ten plot živej vůbec. Jako Relenega? To jsi ty před ním utíkal? Jo! Proběhl jste kolem mě, byl jsem ve křoví. Úplně vedle mě. Já mu chci dosabotovat ten hák hlavně. Aby to, abychom měli ohák míň. Tá, on měl ohák míň. A my měli větší šance na přič. To udělalo trošku rámus, bych řekl. Tak jako decent. Tohle je ten barák. Hele, já jsem našel nějaký totem. A taky. K čo je? Nechal jsem ho být radši. Já vím, že k něčemu, já jsem si to četl, když přidali ten update, ale... Nevím, k čemu to má být ten totem. Ale ty ne. Dobrovolně vlíst někam do sklepu v téhle hře není dobrý nápad, ale co mám dělat, když tady je generátor? Ale tak dobrý, on jde po tobě, takže mám chvíli klid. Celkově to, takže ty si jo, tak tuhle mapu jsem ještě nehrál, no, takže uvidíme, co nás tady, tohle bylo těsný. Ale už mám toho sabotéra aspoň na trojce, takže snad by to mohlo jít i rychle jít všechno jako zneškodňovat. Šetřím ti hodně, hodně času, běháme mezi sebou kolem kamer, jenom kolem dokola, ani nemůže chytit. Tak si dávej bacha, aby nezměnil směr hlavně. No, snaží se o to, já přes ten kamer vidím. Jo. Tak to budeš mít i docela dost pointů. Dobíčej! Zase na výstrop.
Jako bych ti to neříkal. Horší je, že jsem u toho jeho baráku. Ale on mě to nepověsil. Mám jít pro tebe? To není tady. No to nevíš, protože je neviditelný. Počkej, já tady nechám bouchnout generátor, aby šel sem. No. Hlavně se nepokoušej utíct. Bažím se. Tak, teď by mohl jít sem. Hele, a jdeme tam oba za tebou. Aha. A je, a on je někde za mnou. Jo, je tady. Vidím. Cože? What the fuck? Jak to, že jsi umřel takhle rychle? Nevím, já jsem mačka, ale ono mi to nebralo. Aha. Měl bych pohnout s tím sabotem, protože myslím, že je k mýmu háku, nebo nejde? Nejde. Ta policejní houkačka je dost na nic teda, jako protože... Jako nám to tady decentně spadlo a já se omlouvám, ale já na něj kašlu, protože on by mě tam bude čekat. Já tady budu si opravovat generátor, ať mám pointy nějaký a pak musím najít hatch. Problém je, že já nevím, kde tady může být. Tamhle proběhl teď. Takže rychle zmizíme. Kde tady může být schovaný hatch? Potřebuju hatch. No tak, otevři se, já tě chci slyšet. Prosím, buď někde tady. Hej, cože, jak to? Když jsem pos... Ne, ne. No to si... No, perfektní. Ne, vůbec mi to nespadlo. Ne, problém je, že on se neotevřel hatch, protože tím, že se ten jeden blbec odpojil hned na začátku. No. A ono ho to furt bere jako živýho, takže já musím spravit 3 generátory teď. Aha. Je zajímavý. Já ti důvěřuji. No. To bude zajímavé. Já myslím, že jako... zvlášť, když jsem si hned při prvním tom to odbouchnul. To mi to píše, že mám zabije Dead by Daylight, že to No, tohle bude zajímavé, to máš pravdu. Já vůbec netuším, co jako mám. Tak s tím jsem ukončil. Tak mu zničíme tady hák. Budem si... Hele, tenhle hák někdo zničil, perfektní. Tady někde. To není dobrý nápad, to je jeho baráček. Ale je to jiné dáte. Kde? Nahoře? V druhém patře.
Já ho slyším právě, ale nevím, kde. Já už ho mám. Já jsem na něm malinko chvilku dělal, než mě objevil. Ty vole, tak... Já se jdu normálně někam zahrbat. Zase to bouchlo? No, ale já jsem to odpálil třeba ještě půl kotouče před tím, než vůbec jako jsem měl. Aspoň tady dám pryč ten totem. Ako já nechápu, proč jsou tady totemy, když není ten, ten bažinatej skřítek tady s náma. No vím, no, ale taky nevím proč, oni k čemu jsou, asi někde přešli potom. Si pak nastudujem, no. Tak tady mám hook, tak zkusím zničit hook. Jdou zničit ty hluky, co jsou u něj v tom baráčku ne. Dole? Ne, nejdou. To je škoda. To je škoda. To by se hodilo. Mnou, víš co, jeden z těch cest by tam zůstal a jenom by dělal na těch hákách. To on právě má... Jejda, ne, tohle nechci. Víš co se mi stalo, je ti to jasný. Ano. Vyskočil mi Joe. Tak, jedem dál opravu. Dobrý, tenhle hák vypadá, že bychom ho mohli i zničit. To je jediná možnost, jak on může přijít po schodech. Jenže on je vidět, že on je sice neviditelný, ale pořád je vidět ta jeho aura nějaká, jakoby, nebo něco prostě. Takový mlhovění kolem mě. To víš, že je u mě. No, jasně. Kam půjdeš ty zmetku? Jednou mě sekneš, po druhý ti uteču. Klíč se ode mě. Jak to, že tohle nebyl killer stun? Jo, mám killer stun za tisícovku. Kašlu ti. Ale no tak. Ale tady mám sundaný háky, tady by se mi mohl ještě porazit utíct. Nikdy, že ono to vypadá, že má nějaký iron grip, aspoň na jedničce. I když teoreticky ne, to bude ne, no tak. Ale ty jo, byla to dobrá hra, škoda, že nás bylo o jednoho míň. Bohužel, no, stane se. I ve třech to jde. Jde, ale těžko. A tak nějaký body jsem získal jako. 8,5 tisíce na to, že to byla takováhle. To ano, to není špatné. Tak, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, určitě napište nějaký komentář, můžete hodit like nebo dát odběr na tomhle kanálu. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, když tak mi do těch komentářů i napište, za kterýho vraha bych měl natočit příští video, protože příští video bych chtěl mít jako vrah. Tak jo, zatím, čau. Mějte se hezky, ahoj.